Nastavat se budou 3 minuty a tohle je parádní trefa. Tak to je neskutečné, jakým způsobem se krásně dokázal Jablonec dostat do vedoucího stavu. Masopus napřáhl a vymetl Horní Růžek na levé straně teplické branky přesně s vypršením řádné hrací doby. Jablonec učinil rázné kroky za 3 body. Tak to je obrovská radost nejen pro fanoušky z Jablonce, ale samozřejmě i pro Petra Radu a spol. Tak to je neskutečná rána pro Teplice. Lukáš Masopust vyslal jednu ze svých životních střel. No a v samotném závěru posílá svůj tým do vedení a to je pochopitelně situace, která hodně razantně zamává domácí psychikou, přerozdá karty. Podívejte se ještě jednou, Masopust nádherně vymetl šibenici. Tohle bude určitě aspirovat na branku nejen kola, ale možná měsíce, možná sezóny. Tohle je prostě nádhera.